Dobrý večer, takže nicméně jen týdne z Brna. A tam ten panáček v té poslední fázi, to je Venca Chládek a v podstatě to vzniklo, dá se říct, možná. Po další slajdu to popíšu, proč vlastně. Venca Chládek, to je důležitá prostě postava. Jo, tohle to jsou prostě, on je v takové jakoby pozici prostě toho házejícího letadla, to je určitě takový jako strašně optimistický. Takový prostě strašně jako optimistický prostě. To je třeba americký voják, který já takový špionážní letadlo. Jo, a celý to začalo někdy v roce 99, to jsem chodil do psychiatrické léčebny v Kroměříži. Na civilní službě jsem tam byl, začal jsem tam pásky do tiskárny. A měl jsem tam strašně volného času, protože jsem chodil třeba jednou za týden s tou páskou do té tiskárny. A byl tam Photoshop, a koketoval jsem s lehkýma drogama. A vznikl právě ten Young Primitive, jakože ten blog vlastně a symbolem vlastně toho, jen toho prostě vznikl tady ten Venca Chládek, co je vlastně ten modelář. A tohle je takový pozbíraný nějaký prostě z fotky z archivu, kde mi to různě lidi posílají a objevuje se. Tam to je NAPD 11. září, když spadly ty mrakodrapy, tak kamarád, ale bylo to, to bylo jakože největší respekt k tomu. Tohle je Štětofest. To je takový festival, co děláme v létě v Hulíně, to je kousek od Kroměříže, byla vesnice. No město vlastně, pardon, město. A letos to bude zás, 2. srpna, tak přijďte, jako, to je dobrý. Jo, a vzhledem k tomu, jako, že už ta značka, že nějak jako třeba 10 let, tak jsem si vymyslel, že uděláme takovou tour, jakože po klubech. My jsme i v metru tady v Olomouci, nikdo tam nepřišel. Jako jo, přišel tam třeba 10 lidí nebo 15. Chtěli zhrát. Pak chtěli kabáty, jo. Jo, a tohle je první držko vlastně, to je ten rok 2004. Tak to jsem dělal ve škole, to jsou můj spolužáci z ateliéru. Think that it's Friday, to bylo takový to jako prostě, jo, to prostě ten pátek jdu ven, jako. Jste to zase vypodělili tam v ateliéru. Jo, a tohle jsou těch lidí, co to jako nosí ty naše oblečení, jo. Tak třeba tam to je chlapík, co prostě tlumočí Dempseyho Makepeaceovou, ten slovenský herec, co to prostě daboval, to je on, jako dcera mu to koupila. A tenhle týpek, co má to Andu, doesn't work in life, tak to je bude, co se žení a bude prostě, prostě na úřadě ten papír, že prostě jako, tak ten má jako velký respekt od nás. A jo, tohle ještě jsou studentské léta, to jsme si hráli, jakože jsme měli v ateliéru dělat prostě logo pro Českou republiku a to byl dělat náš můj slovenský kamarád, bylo to Česko, tak jsem tam napojil kamaráda Cigána a kamarádku z Mongolska a najednou to prostě Tesco objevilo a chtělo po nás nějaký jako soudit se chtěli a nakonec jsem nesoudili, to bylo. Jo a teď už do toho vstupujeme manželka. Poznali. Ne, před Českem jsme se neznali ještě. A teď jsme se poznali a já jsem do toho začala kecat, protože mám vystudovanou oděvní školu a přišlo mi, že to trošku dělá špatně ty trička. A to nevím, co to je? Jo, to je takový jakože ten, jakože ta myšlenka, pak se jako udělá ten střih, pak se jako v tom počítači vymyslí ten vizíč, pak se to vyfotí a pak se to prodá na e-shopu prostě a máme peníze. Jo, a děláme teda jakže pánský trička, dámský věci, tohle jako používám sítotis, máme takovou šikovnou paní sítotiskařku. A pak ty dámské věci, které tiskneme, tak něco je sublimace, třeba takový legíny děláme, jako tak strašně tečou legíny. Dána legíny, to prostě tak není. Jo a vlastně celý to vlastně prodáváme na internetu, nebo díky e-shopu, který máme, tak to je jakože ukázka, že to máme responsivní, jo. Všichni musíme dneska responsivní jako weby, jinak jako nic. Jakože prostě na mobilu to funguje, funguje to na tabletu, na všechny. No a tohle jsou funguje zároveň na sociálních sítích, protože dneska musíte být na sociálních sítích. Facebook jako něco fitnem, jako Instagramy a YouTube. To všichni všichni znáte prostě. Jo, a teda chodíme i mezi lidi. Jezdíme na pohodu, to je takový na Slovensku jako výborný festival, že to znáte. Tak máme karaván, protože Jičin, tatínek má karaván, tak nám vždycky půjčí a jedeme prostě na pohodu do Slovenska, do Trenčína, na letiště. Tak tam to prodáváme.
A různě jakoby spolupracujeme s takovýma buď našima spolužákama, nebo prostě lidma, co se snaží něco tvořit, tak jsou to prostě pokuštěli. Jo, tady Sasanka z Ostravy, Saška Hetmerová, Ariša, Lindra Jeníček, všechno spolužáci ze Zlína, ne? Lenka Křikadlová. Ty jo, musíš vysvětlit, proč se nejvíc. To jsou nejoblíbenější dánské kalhoty Dalibor. Kalhoty z pytla, ne? No a tady je pánský výčko, jestli je Svojkovice Brod. Prostě tak česká kultura, prostě snažil se s ní inspirovat a dělat nějaké takové věci, které prostě všichni máme jako v sobě. Americké univerzitní tričko. Jo, on je strašný elektronik, Efa, tak já ho tahám po horách a jednou jsme seděli takhle v Beskydech na Velkým Javorníku a vyfotili jsme tuhle fotku a natiskli jsme to na legíny, no. Beskydy. Bez kýde, bez kýde. Tak děkujeme, to jsou naše švakary, které nám to šijou, prý. Prý. Ahoj. Díky.